Počkej, až bude tamhle, tak. A on tam není, viď? On je ze zadu. Co to tam dělá? Je mu vidět jenom oháňka. No, takže jako Počkej. Už ho loví. Mami, vypni to. Loví správný voříšek. Asi si. Co tam hledáš, Ozino? Hele, už ho má. Kam leze s ním? Teďkon za chvilku vyleze tady. Máš to celý. Myslíš, že ještě vyleze tudy, nebo kudy vylejzá? No to už bude bez ořechu, to už. No to jo, ale kudy vylejzá spodem? Kuk! Kuky! Půjdeš pro další. No ano, jdeme pro další. Kam lezeš? No máš oříšek. Jo. Má další. To je magor. Kuk. Asi stěla tak. No jo. On si dělá zásoby na zimu. To je magor. Ozíčku, půjdeš ke mně. Pojď ke mně. No pojď sem. Hop. No jo.